Ahojte lidičky, dneska jsem si koupil nový počítač, tak chci si zahrát aspoň Roblox. Tady na to mám jenom tady Roblox. Takže no. Aspoň chci si Roblox zahrát. Co se tam stalo? Co s tím jako stalo, hej? Co se stalo? Hej, já mám tady ryb. Co to je? Co to je? Já mám tady ryby, hej. Vidíte? To nechápu. Vidíte? Co se děje? Co se stalo? Hej. A čau.